Kapitáne, co tady děláte? Máme důležitou informaci. Jste suspendovaný. Suspendovaný a navíc s varováním. S varováním? Ještě jeden pruser. A jsou z vás dopraváci. Ten hotel, ve kterém má proběhnout akce. Jo, my víme. Se změnila internacionál. Mimochodem, chlapci. Jak jste zjistili, že se ten hotel změnil? A teď si sakra dobře rozmyslit, co mi na to odpovíš. Protože, jestli se dozvím, že jsi se zase neudržel a choval se jako psychopat. Myslím, že úplně v pořádku. Takový střední výslechový standard. Jméno hotelu! Jméno hotelu! Jméno toho hotelu, kurva! Normálně, jemu se nechce mluvit! Ty vole, tu líš, Lenta! Řekni něco. Co? Vítám ještě šanci.